dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. My nehledáme vojáky typu SEALS, případně nějaký Delta Force, hledáme úplně obyčejný vojáky. Jsme brigáda středního typu, to znamená většina nebo všechny nyní již podvozkové platformy jsou kolové. Pokud vojáci mají zájem o moderní techniku, moderní vybavení, tak je to brigáda, která v tuhle chvíli dostává všechno v podstatě hned. Náborový podcast Armády České republiky do armády. Vážení posluchači, hostem dnešního podcastu je vedoucí starší důstojník oddělení bojové přípravy 4. brigády rychlého nasazení, kapitán Martin Lisáček. Dobrý den. Dobrý den. Pane kapitáne, přibližte našim posluchačům, co to je 4. brigáda rychlého nasazení? Tak čtvrtá brigáda rychlého nasazení je vševojsková brigáda skládající se ze tří praporů. 41. a 42. mechanizovaný prapor, jeden dislokovaný v posádce Žatec, druhý dislokovaný v posádce Tábor a 44. lehkého motorizovaného praporu dislokované v posádce Jindřichův Hradec. Velitelství brigády, kterému podléhají dvě roty, rota podpory a spojovací rota, se nachází taktéž jak 41. prapor v posádce Žatec co je to brigáda, tak jak jsme si to teďka řekli, tak brigáda v podstatě se skládá ze tří praporů, ale existuje něco, co se jmenuje čtvrté brigádní úkolové uskupení, které se skládá z daleko více útvarů, bavíme se asi o pěti, šesti tisících lidech a zahrnuje vševojskové schopnosti, proto se brigáda jmenuje vševojsková, protože my dostáváme od všech pluků a dalších služeb, to znamená ženisti, letectvo, dělostřelectvo a tak dále, dostáváme proplnění našich úkolů, tyto přidělené jednotky a to je pak brigádní úkolové úskupení. To znamená, rozlišujeme brigáda, co je na území republiky a plní mírové úkoly a brigáda, která by byla nasazená v rámci zahraničních operací a je tvořena několika řekněme až třeba 16 dalšími útvary, které nás doplňují, navyšují naše schopnosti a kapacity tak, aby jsme byli schopni působit mimo území České republiky. Pokud jsme nakousli ty úkoly, tak už vyplývá samozřejmě z předurčení armády, že armáda plní bojové úkoly. Samozřejmě plníme i nebojové úkoly, to znamená plníme úkoly v rámci integrovaného záchraného systému, úkoly, které jsou stanoveny z úrovně ministerstva obrany státu a podobně. A v neposlední řadě samozřejmě všichni pamatují povodně a jiné události, takže plníme i humanitární úkoly. Co se týká těch bojových, tak v tuhle chvíli jsou to především ty výcvikové, ale Brigáda je připravena k použití kdekoliv v rámci aliančního prostoru, tak jak rozhodne vláda České republiky. Pane kapitáne, zmínil jste, že brigáda se člení na tři prapory. Přesně Můžete specifikovat složení úkoly jednotlivých praporů? Tak čtvrtá brigáda má tři prapory. První a druhý, to znamená 41. a 42. prapor, jsou prapory mechanizovaného typu s organizační strukturou tří mechanizovaných rot, minometné baterie, roty logistiky, velitelské roty a obvaziště. Všechny tyto úkoly zastřešuje štáb v čele s náčelníkem štábu a velitelem útvaru je samozřejmě velitel praporu. Co se týká 44. lehkého motorizovaného praporu, tak organizační struktura až na drobnosti je dost podobná. Bavíme se o třech lehkých motorizovaných rotách, rotě zbraní, velitelské rotě, rotě logistiky a obvazišti. V čele stejně tak je velitel praporu, který má pod sebou podřízen štáb, který odpovídá za plnění úkolů v jeho prospěch. Tato jednotka je vyzbrojena převážně vozidly Iveco, to znamená je lehčího typu a plnění úkolů odpovídá této výzbroji jako takové. Především jsou to kromě útočných, obraných a jiných operací, je to doprovod konvojů, zabezpečení týlových prostorů, protivýsadková činnost a podobné specifické úkoly, co se týká 41. a 2. praporu, tak tam je to především útočné obrané operace, vedení všech druhů operací v celém spektru, našich schopností jako takových. Ještě jsem možná zapomněl zmínit na začátku, že čtvrtá brigáda je brigáda středního typu, to znamená, nacházíme se, nebo respektive celá brigáda je na kolové platformě, oproti sedmé mechanizované brigádě, která je na pásové platformě vybavená i tanky. My jsme brigáda lehčího typu, to znamená naše schopnosti dojezdy, rychlosti, přesunu a tak dále by měly být vyšší a tím pádem jsme pravděpodobně i více nasaditelní. Jaké vojáky hledá vaše brigáda? Tak, jelikož jsme vševojsková brigáda, zastřešujeme plné operační schopnosti, tak na každém z našich praporů máme od každého trochu, když to řeknu lidově. Máme specialisty v ženýní přípravě, to znamená lidi, kteří umí kopat okopy, máme spojaře, to jsou ti, kteří umí navázat spojení, máme průzkumné jednotky vlastní, následně máme také svoje místa velení, které potřebují zabezpečení logistikou a samozřejmě celý prapor potřebuje zabezpečení logistikou. To znamená, bavíme se o všech schopnostech typu zabezpečení jídla, kuchaři, zabezpečení e, doplňování paliv, to znamená nějaký PH-máci tomu prakticky říkáme a samozřejmě v neposlední řadě hledáme naše bojovníky, to znamená jednotky, které jsou v prvním sledu a plní úkoly bojového charakteru, tak jak si představujete armádu jako takovou? Co má zvládat takový bojovník? Je to, dá se říct, musí to být Superman, jak to známe z filmu, ze seriálu o jednotkách rychlého nasazení, o síl týmech a podobně. Tak my v současné době jsme vojsková brigáda, už standardního typu. Název ta brigáda rychlého nasazení spíš vyplývá z historického názvu a historického určení, tak jak ta brigáda byla původně koncipovaná. To znamená, v tuhle chvíli my nehledáme vojáky typu SEALS, případně nějaký Delta Force, hledáme úplně obyčejný vojáky, kteří jsou schopní u nás pracovat a plnit ty úkoly standardní pěchoty mechanizovaného vojska, tak jak to denně vidíte, třeba v konfliktech po celém světě, vys Ukrajina a podobně. Co se týká nároků na ty naše bojovníky, když se teďka budu bavit jenom o těch bojovnících, tak především, co hledáme, jsou lidi, kteří mají nějakou základní úroveň fyzické zdatnosti, špetku rozumu a nějakou odhodlanost u nás na brigádě sloužit, protože služba u brigády je docela náročná, ne každý ji vydrží a ne každý u nás vydrží několik let a více. Když jsme se bavili o těch síl týmech, nebo vaše otázka tak zněla, tak standardním procesem je, že voják sloužící na brigádě, pokud ho práce baví, tak následně s postupem let. Se dostane výběrovým řízením tady k těmto speciálním jednotkám. Ale my nemáme na brigádě jenom bojovníky, máme i jednotky, které tyto bojovníky musí zabezpečovat. To znamená, ať už jsou to logisti, od skladů, od pohoných mod, kuchaře, proviant, doprava a podobně. Stejně tak máme ty jednotky, které jsou, musí zabezpečovat spojení pro tyto jednotky. A samozřejmě s postupem nebo s vývojem technologií, tak dostáváme nové vybavení. Které klade na ty naše vojáky daleko vyšší předpoklady. To znamená, v současné době daleko víc hledáme lidi, kteří jsou v odbornosti spojař nebo mají blízko ke komunikacím, k datovému spojení, k internetu a podobně. A hledáme i specialisty na cyber, to znamená bezpečnost ochrany informací, tak, aby jsme dokázali vytvořit dostatek specialistů tady v tomto odvětví. Když postoupím dál, tak samozřejmě máme nějaké průzkumné jednotky, tam je samozřejmě vyšší přidaná hodnota. V fyzické kondici a psychické připravenosti vojáka sloužit jako průzkumáka, respektive u průzkumných jednotek. Tam samozřejmě taky hledáme schopné lidi, ty si většinou rekrutujeme z našich, ale pokud má někdo ten potenciál už ze základní přípravy, tak přes výběrové řízení ho k těmto jednotkám jsme schopni zařadit. Když to schrnu, tak hledáme člověka po základní přípravě, který přijde k nám s dostatečnou motivací a chutí na sobě pracovat. A my si z něho už uděláme toho vojáka, který on chce být, a my v něm vidíme ten potenciál. Zmínil jste, že třeba hledáte specialisty na IT, na bezpečnost. Dá se tedy říct, že k vám přijde adept, který ovládá dokonale výpočetní techniku a má představu, že bude sedět někde v týlu a ovládat počítač? Je bys... to správná představa? My bychom byli rádi, kdyby vojáci k nám chodili s motivací toto dělat. Protože armáda a její systém výchovy, výcviku, vzdělávání umožňuje tyto lidi na tyto kurzy vysílat a my si ty lidi připravíme samostatně v rámci armády České republiky po případě brigády rychlého nasazení. Ale co je klíčová, je ta motivace, chuť toto dělat a pracovat v tomto odvětví. Samozřejmě u všech těchto zabezpečovacích funkcí jednotek. Tak to není jenom o tom, že ten voják sedí v kanceláři, pracuje s počítačem a podobně. Samozřejmě v první řadě jsou všichni vojáci brigády, vojáci a musí plnit úkoly stejně tak jako ty bojovníci, byť v menším rozsahu, ale tyto úkoly plnit musí. To znamená, on sice pracuje v mírovém nebo respektive v posádce v kanceláři, když je jednotka vyvedená do, do pole, tak pracuje ze, ve svém velitelském vozidle, případně ve svém spojovacím vozidle, když se bavíme konkrétně u Spojařů. Ale stejně tak musí mít nějakou základní znalost střelecké přípravy, taktické přípravy, spojovací, uspojařuje to samozřejmost, ale i průzkumné a všech dalších obětví, tak aby byl v první řadě schopen působit jako voják v poli a následně specialista, což je pro nás ta největší přidaná hodnota toho specialisty. Jaké jsou možnosti kariérního postupu? Opět nastínil jsem voják, který přijde z Vyškova tak dostane nějakou základní nebo respektive nižší hodnost a postupem času, jak my vidíme, jak ten voják je úspěšný, zlepšuje se, má pro něco předpoklady, tak jeho kariéra se směřuje buď v rámci nějaké specializace, to znamená i u vojáka, který doteď nevěděl, že chce být spojář, po případě ženista nebo průzkumák a vidíme ten potenciál, tak s ním jsme schopni pracovat tak, aby jsme ho do tohohle odvětví natáhli nebo do této specializace dostali. A následně on se této specializaci věnuje a v ní roste v té jeho kariérní větvi. U vojáků, který vidíme, že jsou přirozeně e, bojovníci, tak samozřejmě je tam nějaký postup typu střelec, ulometník, velitel vozidla, velitel družstva. A pokud jsou ty lidi hodně úspěšní, tak i zástupce velitele čety, po případě dál, můžeme se bavit i o studiu na Vysoké vojenské škole, Univerzitě obrany kterou absolvuje a pokud má k tomu ty předpoklady, tak se z něho může stát důstojník a pokračovat i ve větví důstojníka. Samozřejmě musíme odlišit i to, že máme vojáky, kteří nastupují na základní funkce to je středoškolské vzdělání v zásadě, ale máme i vojáky, kteří na nastupují z Univerzity obrany, po případě z civilu, se rekrutují s vysokou školou a ty samozřejmě začínají z pravidla, neříkám, že je to vždycky tak, ale z pravidla jako důstojníci v hodnosti poručík, buď jako specialisti nebo velitelé mechanizovaných čet a podobně. Pro všechny tyhle vojáky platí samozřejmě to, že Oni o své kariéře, o setrvání v armádě, respektive u čtvrté brigády, rozhodují sami. To znamená, zájem vojáka je u nás, pokud se to ne nedotýká systému, na prvním místě. A pokud ty vojáci chtějí dělat nějakou činnost, nějakou specializaci, po případě se věnovat té, my říkáme, bigošině, tak se směřují v tomhle sami. Se svým zájmem, odhodláním a motivací plnit ty úkoly, tak aby byli na vysokém standardu a pokračovali dál. Najdou u vás uplatnění i ženy? Samozřejmě, že u nás uplatnění ženy najdou. U nás je trošku specifikum to, že jsme bojová brigáda, to znamená většinou ty bojové funkce zastávají muži, protože víc unesou, dojdou dál a podobně. I když měli jsme výjimky, měli jsme ženy, které muže překonávali mnohonásobně. Zastávají z pravidla funkce, které jsou pro ně více ideální. To znamená, z hlediska toho, že ženy jsou z pravidla více pečlivé, tak zastávají funkce na štábech, na jednotkách bojové podpory a tak dále. Operační příprava a plánovací příprava hodně plní úkoly v rámci spojovacích jednotek naší brigády, to znamená, jsou to výborné spojařky, těch uplatnění je tam spousta, většinou se to netýká těch bojových, těch bojových částí brigády, ale těch podpůrných částí brigády. Každopádně uplatnění mají určitě všechny. Říkáte, že se to většinou netýká těch bojových útvarů, ale přesto máte i bojovnice? Máme i bojovnice, určitě máme velitelky čet, máme dokonce i velitelky ROD a Určitě najdeme i vojáka, který je zařazen na funkci střelec, velitel družstva a podobně, a je to žena. Jak vnímá mužstvo ženu ve velení? Pokud ta žena má ty kvality toho velitele, nebavíme se o tom, že je tam nějaká předpojatost nebo není, většinou z pravidla není, ale pokud naplní ty kvality toho velitele, tak vojáci s tím problém nemají. Prostě v armádě funguje hodnostní systém funguje tam jasná linie velení řízení a tady není o čem se bavit. Ty ženy prostě pokud na to mají, tak nech tu funkci plní a jsou právoplatnými členy naší brigády. Působí u vaší brigády také jednotky aktivních záloh? Samozřejmě, že máme aktivní zálohy. V tuhle chvíli každý z těch praporů, to znamená 41., 2. i 4., mají jednu rotu aktivních záloh, která je koncipovaná jako mechanizovaná lomeno lehká motorizovaná rota, to znamená, je to kopie těch organických prvků profesionálních vojáků na velitelství brigády, rotě podpory a spojovací rotě máme taky tabulková místa v zpravidla ve vyšších hodnostech, týká se to důstojníků, v případě praporčíků štábu a ty jsou zařazeny tady na funkcích velitelství brigády jako aktivní zálohy. Co se týká štábu praporů, tak je to úplně obdobné jako na tom jako na tom štábu velitelství brigády. Do armády, podcast armády České republiky. Pane kapitáne, s jakou technikou vaši vojáci pracují? Už jsme zmínili IVEKA. Tak jak jsem již zmínil, tak my jsme brigáda středního typu, to znamená většina nebo všechny nyní již podvozkové platformy jsou kolové. Na 41. a 2. praporu jsou to kolová bojová vozidla pěchoty Pandur ve všech svých modifikacích, to znamená máme variantu ženýní, máme variantu průzkumnou, máme variantu bojovou, velitelskou i zdravotní dokonce a další varianty, spojovací varianty, které jsme nakoupili, nebo které armáda nakoupila a dodala před několika lety. A u 44. lehkého motorizovaného praporu je to nastaveno na podvozkové platformě IVECO, což je normální, řekněme, terénák s nějakou odolností, panceřováním a tak dále. Je to autíčko zhruba pro pět lidí, mají jich tam samozřejmě postatně více a tam zase 44. prapor má tu základnu postavenou tady na těch lehkých obrněných vozidlech Iveco. Jaké osobní vybavení mají vaši vojáci? Co se týká osobního vybavení, tak brigáda, jelikož je toho středního typu sedmá mechanizovaná brigáda, je v tuhle chvíli přezbrojována nebo bude zahájeno přezbrojování, tak v podstatě dostáváme to nejmodernější vybavení, které je v podstatě v armádě České republiky v současnosti k dispozici. Dostali jsme v letošním roce nové pistole P10C, probíhá obměna útočných pušek za nejnovější standard Brand 2 v krátké verzi s dodatečnými optickými přístroji, máme lehké kulomety Minimi, a spoustu vybavení. Máme nové balistické vesty, které zase přijdou obměnou. To znamená, když to zjednoduším do jedné věty, tak to, co armáda v podstatě v současné době pořizuje, tak jde v první vlně v podstatě na brigádu jako takovou. Takže pokud vojáci mají zájem o moderní techniku, moderní vybavení, tak je to brigáda, která v tuhle chvíli dostává všechno v podstatě hned. Jsou vaše vojáci nasazováni i v zahraničních operacích nebo působí pouze doma? Tak brigáda má z hlediska zahraničních operací dlouhou historii, ať už se bavíme o operacích bývalé Jugoslávie, Afghánistánu, Mali a tak dále. Z těchto operací byla brigáda Lomeno Armáda stažena a nyní se soustředíme na ochranu obranu východního křídla Aliance a podporu našich partnerů zde. To znamená jednotky, které posíláme, tak jsou Lotyšsko, Litva a Slovensko. Na Slovensku jsme dokonce jako brigáda převzali na dvě rotace, to znamená na jeden rok velení a řízení battle groupu, který je tam utvořen a posílili jsme to, respektive vyslali jsme sem 41. následně 42. prapor, to znamená dva, dva, prapory v tuhle chvíli vyrotovali v rámci battle Slovenska. V Litvě, v Lotyšsku tam taky plníme úkoly, v historického hlediska jsme tam vyslali jsme tam mechanizovanou rotu, jednotky ženýní podpory a podobně. To znamená ano, zahraničních operací se účastníme, zpravidla jsme jedni z prvních, ne první, který tyto operace na východním křídle zahajují, a plníme tam úkoly zpravidla nebojového, to znamená výcvikového charakteru, předpokladem toho, že kdyby se bezpečnostní situace v rámci Evropy zhoršila, tak tyto jednotky jsou samozřejmě připraveny plnit bojové úkoly ve prospěch na to. Pane kapitáne, popište nám, jak probíhá obecně výcvik vaší brigády. Tak, pořád se to točí kolem té vševojskové přípravy. To znamená, vševojsková brigáda jako taková laicky řečeno spravuje všechny druhy odbornosti v rámci vedení bojové činnosti. Vojáci u nás se dostávají do kontaktu s různými druhy vojsk, to znamená ženisti, dělostřelci, s letectvem a tak dále. Všechno je to podmíněno stupněm přípravy a úrovní vycvičenosti té jednotky, ale vojáci, kteří k nám nastoupí, tak se můžou v dohledné době těšit na to, že, se, že začnou chápat procesy, postupy a setkávat se s lidmi jiných odborností které dohromady dávají ty schopnosti té vševojskové brigády, tak aby byla schopná působit na tom bojišti. Můžete uvést nějaký příklad? Tak já uvedu příklad za sebe. Pro mě a moje specifikum služby na čtvrté brigádě je kromě toho, že se snažíme neustále se posouvat dál a nastavovat ten trend pro podřízené útvary brigády, tak pro mě je to specifické v oblasti toho, že zjišťuju, jak funguje dělostřelectvo, jak funguje letectvo, jak fungují ty ženíní prostředky přesně dopodrobná. Vidím tu práci těch specialistů, strašně moc já se u toho naučím a mě to pak dotváří tu moji odbornost. To znamená, když já jsem z mechanizovaného vojska, vidím, jak funguje dělostřelec, spousta znalostí, který má ten dělostřelec, tak já si odnáším do té své práce mechanizovaného vojska a mě to dává ten větší obrázek toho, a vidím, chápu, jak ty procesy fungují a pak jsem, myslím, schopen daleko lépe říct, jak funguje armáda a procesy v ní. Pane kapitáne, dá se říct, že to byl tedy takový globální pohled na fungování brigády. Pojďme se vrátit na začátek. Popište nám, jak probíhá zapojení nově příchozího vojáka k vaší brigádě. Tak když to zjednoduším a vezmu to od začátku, tak voják, který absolvuje základní přípravu ve Vyškově, tak přijde k nám na brigádu, kde se podrobuje doškolovacímu intenzivnímu výcviku, který doplňuje jeho znalosti, které získal v základní přípravě, na náš standard, ať už je to střelecká, taktická a ostatní druhy, vo, ostatní druhy příprav, to znamená, po doškolovacím intenzivním výcviku, my máme vojáka minimálně přiblíženého stavu, který po něm požadujeme. Následně je předán své vlastní jednotce, kde pokračuje jeho další vzdělávání v rámci přípravy a výcviku rod mechanizovaných nebo logistických nebo velitelských, dle druhu té specializace, na kterou je zařazen. Samozřejmě tyto vojáci během své kariéry chodí na odborné kurzy do Vojenské akademie Vyškov, Po případě tyto kurzy jsme schopni si plnit v rámci brigády sami, protože máme dostatek specialistů, aby jsme si některé kurzy otevírali sami. V současné době i realizujeme z výcvikových aktivit kurzy, které vedou bričtí instruktoři v rámci Svého nasazení tady v rámci býmat a jezdí k nám do posádky a školí jenom vojáky brigády z hlediska střelecké přípravy, z hlediska taktické přípravy a tak dále. Snažíme se reflektovat v oblasti výcviku nejnovější standardy, které jsou, poučujeme se ze zkušeností na Ukrajině, koukáme, co dělají sousedi v Německu, v Americe a tyto doktriny, principy, postupy, procedury se snažíme obratem e, aplikovat do přípravy brigády. Co se týká takových těch highlightů nebo respektive těch silných stránek, který si myslím, že za který se můžeme postavit, tak je určitě koncepce střelecké přípravy, kterou teďka máme dokončenou a pracujeme na jejím, nebo respektive ona už je v první fázi, už běží, takže tam je dobrá zpětná vazba, že vojáci jsou dobrý střelci, snažíme se, aby střelili často, snažíme se, aby ty výcviky Vedli k tomu, že ty vojáci se naučí ty procedury s tou zbraní a po případě, aby ty efekty, které budou pak předvádět na bojišti, byly co nejvyšší. Co se týká taktické přípravy, tak teď jsme kolová platforma, učíme se od americké armády, která je vybavena podobným typem techniky Striker. Naše vozidla Pandur jsou v této oblasti ještě lépe vyzbrojená, to znamená tu doktrínu. A ty taktické postupy se snažíme směřovat tak, aby jsme přebírali ty nejlepší zkušenosti, ten best practice z těch jednotek, který s tímto typem techniky cvičí, a aby jsme prostě udržovali ten standard na té nejvyšší možné úrovni. V tom si myslím, že prostředí brigády je tomu nakloněno. Tady ve výsledku je velká touha, ať už z úrovně velení, tak od těch vojáků, aby jsme šli dopředu a prostě reflektovali ten standard 21. století. Jak vypadá výcvik boje zblízka? blízka? Tak v armádě se používá systém boje, který se nazývá musado. To samozřejmě vojáci cvičí v rámci nějakých pravidelných výcviků speciální tělesné přípravy, po případě v rámci přípravy, kterou si stanovují velitelé rod. Četnost těchto výcviků se odvíjí od fáze přípravy, ve které se jednotka lomenou útvar nachází a odvíjí se od úkolu, které jednotka zrovna v tuhle chvíli plní. To znamená, může to být jednou týdně, může to být jednou měsíčně, ale každopádně v rámci svého profesního přeskoušení každý rok jsou přeskoušení z nějakých základních technik. Co další specifický výcvik? Tak když jsme nakousli tu speciální tělesnou přípravu, tak tam patří vojenské plavání, vojenské lezení, přesuny na sněhu v ledu, řízení, ovládání vojenských plavidel a tak dále. Tak pojďme po pořádku. Popište mi vojenské plavání. Vojenské plavání je specializace, v podstatě voják, který do ní přijde a neumí plavat, tak prvním úkolem vojenského plavání je ho nějaký základní techniky plavání naučit. Pokud už máme úroveň, že všichni vojáci nám plavou, tak se dostáváme k tomu samotnému plavání, což když si to řekneme zjednodušeně, tak je třeba například překonávání vodních překážek. To znamená, ať už je to nějaké improvizované techniky překonání vodního toku, nebo jak si zbalit materiál, dostat ho na nějaký improvizovaný vor, který si vyrobíte, nebo ta jednotka vyrobí, a dostat se na druhou stranu. Dále je to plavání ve vojenské uniformě i s botama, to znamená, Voják musí uplavat stanovenou vzdálenost, bývají tam zajímavosti typu, že si tu uniformu musí i pod vodou, nebo respektive v té vodě, sundat, sundat si ty boty a doplavat stanovený úsek do konce. V zásadě, když shrnu obecně vojenské plavání, tak je to schopnost vojáka s vybavením a materiálem, který má překonávat vodní toky a zabezpečit činnost jednotky tak, aby v, těch, v tom vodním prostředí ta jednotka byla schopná plnit ty úkoly. Co vojenské lezení? Vojenské lezení je obdobný způsob. Většina vojáků s lezením, nebo většina nových vojáků s lezením, nemá praktické zkušenosti nebo praktickou znalost. Ta úroveň bývá nízká, to znamená, řešíme a vojáci se učí, jak se navázat na sedák, jak si oblíct sedák, jak vylíst nějakou horu, jaký jsou správní techniky toho lezení po případě slanění, jak dostat na ten kopec, lomenost z toho kopce, ten svůj materiál a jak plnit obecně ty úkoly v tom prostředí těch hor, respektive toho horském prostředí. Sedák Alano si třeba nese každý voják sebou, anebo je jedno pro jednotku. Jak to vypadá? Většinou je to nastaveno tak, že tady ten společný materiál, který jednotka nese, tak je rozdělen mezi několik vojáků, protože když si to představíte, tak ta bojová činnost vojáci nesou svoje balistické prostředky, nesou batohy, v tom mají nějaké osobní vybavení většinou na 270 hodin, to znamená nějaké maskáče a obrovské množství batohů nebo respektive těch skladovacích prostor, když to řeknu toho vojáka, tak zahrnuje munici vodu a potraviny pro sebe vlastního. Spousta zbraní je sdílená v družstvu, bavíme se o RPG, kulometech a k těmto zbraním je potřeba, většinou jsou objemnější a je k ním potřeba daleko víc munice. To znamená, tuhle munici si ty vojáci přerozdělou. A stejně tak je to tady s tímhle speciálním vybavením, ať už se bavíme o tom, Vojenském plavání, po případě o tom vojenském lezení, to lano nemá každý, většinou je na jednotce jedno-dvě lana. Sedáky samozřejmě, když je k dispozici, tak ty vojáci má do vojáka v to každý svůj sedák a tomu my říkáme jako sdílený materiál jednotky. Co pohyb na ledu a sněhu, který jste zmínil? Tak samozřejmě, pokud každý voják nemá liže a hůlky, tak asi moc není schopný provádět přesuny na sněhu a ledu, zjednodušeně řečeno. Takže tady to vybavení si každý nese sám, ty lyže, hůlky se zavěšují na batoh a pak samozřejmě v rámci tohodle zaměstnání, respektive téhle oblasti, ty vojáci se učí nějak zjíždět svahy, které nejsou upravený, to znamená, ať už je to v lesích, ať už je to na loukách. Dále se učí, jak transportovat raněné v nosítkách, jak vyrábět improvizované prostředky pro přepravu raněných, po případě přepravu nějakého materiálu. A učí se taky záhraby a tak dále. Dá se říct, že je součástí výbavy letní a zimní vybavení prostředky, že no. si v zimě zabalí voják mačky a v létě si je nezabalí? Takhle bych to nerozdělil. My máme v úzovkách nastavený systém, nebo systém funguje tak, že jaký je úkol, takové je vybavení. Pokud jednotka dostane za úkol, a když se bavíme o té speciální tělesné, Zjednodušené nejprve překonat řeku a pak vylézt skálu, tak ta jednotka, respektive její velitel, po případě příslušníci, který, který jsou v této oblasti zkušený, to znamená instruktoři, vydefinují materiál, který ta jednotka potřebuje v rámci toho plnění úkolů. Ta jednotka ten materiál dostane a s tím ten úkol splní. Takže nemůžeme rozdělit letní-zimní materiál, protože každý ten úkol, a každá ta skála, a každý ten vodní tok je specifický, a k tomu oni dostávají vybavení, které potřebují pro splnění. Cvičíte i nějaký způsob přežití? Ano, samozřejmě, tady to rozdělené v tuhle chvíli je, to znamená, je to letní a zimní přežití, to znamená, učíme vojáky na letním i na zimním, jak přežít v tom daném prostředí. Jaké místo má improvizace? ve vašich činnostech? Tak improvizace, říká se, že armáda České republiky obecně je velmi silná v improvizačních schopnostech, to se nese i v rámci našich aliančních partnerů, to není z nedostatku toho, že by jsme něco neměli, každopádně česká povaha taková je, jsme schopní velmi obstojně improvizovat a to se nese i veškerým výcvikem tady reálně tady těchto věcí. Když to zjednoduším, vodní plavání, příprava vorů, tak pokud nemám petlahev, tak použiju igelitový pitlík. Pokud nemám igelitový pitlík, tak použiju kus dřeva, který mě neustále nadnáší, a podobně. Improvizační dovednost našich vojáků je vysoká a neříkám, že na tom stavíme, ale každopádně umíme toho dovedně využívat. Pane kapitáne, jak byste nalákal nebo motivoval a povzbudil zájemce, kteří by zvažovali službu u čtvrté brigády rychlého nasazení? Já si myslím, že služba u čtvrté brigády je hodně prestižní záležitost. Je to hodně o odhodlání, ale hodně o tom srdíčku. Brigáda je jako taková, alespoň tak, jak to vnímám já, je jedna velká rodina a tuto rodinu většinou milujete. Samozřejmě žádná rodina není dokonalá, v rodinách dochází ke křivdám, k bolestem, ale v zásadě ten zážitek z toho sloužit na čtvrté brigádě je pozitivní. Na co bych vojáky nalákal a co mám rád já, je ten výcvik, to, jak se to posouvá dopředu. Extrémně mě baví práce s těma lidma, protože většina lidí je hodně motivovaných, jsou to většinou mladí lidi, kteří mají společné zájmy a i já, člověk, který už něco zažil na té brigádě, tak se neustále něco učím. Líbí se mi, že je tam ta provázanost těch věkových skupin, to znamená, dochází tam k výměně těch generačních informací, tak jako, že se naučíte od mladých, co teďka zrovna letí, od starších, co letělo před deseti lety, a ta komunita je vlastně, když to zjednoduším, tak je to vlastní svět. Když se podívám na tu profesní stránku, proč by ty vojáci na tu brigádu nebo k nám na čtyřku měli, měli přijít, tak pokud chtějí hodně cvičit, zajímá je nejmodernější vybavení, které je zavedené v téhle armádě, mají zájem o to sloužit v zahraničí. Mají chuť se účastnit zahraničních cvičení s partnery Německo, s americkou stranou a podobně, tak čtvrtá brigáda v tomhle zatím asi pořád má nějakou dominanci a ty výcviky my si domlouváme. Příští rok je to Německo a tak dále. Navíc, pokud vojáci přijdou v horizontu několika let, tak teďka v tuhle chvíli na brigádě dochází k obnově certifikace bojové připravenosti, Budem zařazený do aliančních struktur jako brigáda, která je připravená k nasazení a to samozřejmě vede k nějakým zajímavějším cvičením, ať už na území tady České republiky nebo v zahraničí. Mým hostem ve studiu byl vedoucí starší důstojník oddělení bojové přípravy 4. brigády rychlého nasazení, kapitán Martin Lisáček. Děkuji a nashledanou. Děkuji a přeji hezký den. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.